sem. Myslíš, že je tady tenhle stav? Tahle stav, tak to bude Hati Parbat. A to je 6700. To napravo. Ta napravo. A ta nalevo, tady nepíšou. Oni píšou akorát jednu z těch. Tady vypadá, že je vyšší, tak to bude asi ta, která je tady napsaná. To je nižší, ne, než ta napravo. Ta napravo je vyšší, se mi zdá, než ta nalevo. Ne, mě taky. No. Ale tady napsané jenom jednu, takže těžko říct, kterou oni myslí. Jak kamet by mohl být někde tamhle v těch mracích. Co? Kamet. To je. To je druhá nejvyšší hora, to je na hranicích s Čínou. Jo, tak to asi tam nebude. To má, to je o 40 metrů nižší než... Máš mapu. Dobre, je to kousek tady zatím Jak se píše C nebo K? Kamet, normálně tak, jak to říkám. A má to o 40, jenom o 40 metrů méně než... A tam máš mapu, ne? Asi. To je, já nevím, za hranicí mapy je to no, tak 3 cm. No, tak to je. A je jenom o 40 metrů nižší než ten Nanda Devi. No vidíš to, no, tak Nanda Devi, no, tak sranda. Já si myslím, že viděl z druhé strany, jak jsem byl předevčírem, před 3 dnama, jak jsem byl v tom songu. Jak jsem viděl buď to ten pík, nebo ten druhý. Moc viditelnost dneska není. Jak jsem byl v tom Badrinatu, tak tam byl tak tady to máš v hejzu, no, tak tam... A i tady na druhou stranu v tom Badrinatu byla úplně dokonalá.